Internet je celosvětová počítačová síť. Na internetu je dnes možné dělat téměř cokoliv. Hrát hry, vyhledávat informace, platit účty, nakupovat, posílat fotografie, sdílet zážitky s někým, kdo je třeba na druhé straně planety. Jenže na internetu jsou i zlí lidé, kteří mají zlé úmysly. Například kradou peníze z účtu, důležitá data a osobní údaje, které pak mohou využívat ke špatným účelům. Proto pokaždé, když jsi na internetu, je dobré dodržovat pravidla, která zajistí, že budeš v bezpečí. Také je dobré vědět, jak se na internetu chovat a jak s lidmi komunikovat. Teď tě seznámím s několika základními pravidly. Zprávy od cizích osob hned smaž. Může to být podvodník, nebo se ve zprávě může nacházet počítačový vir. Pokud s někým nechceš komunikovat, nekomunikuj. Neslušné nebo hrubé zprávy ignoruj. Nikdy na ně neodpovídej. Nikdy na sociálních sítích neuvádějí své osobní údaje. Telefonní číslo, adresu, rodné číslo a jiné. Také tato data nikdy nikomu neposílej do zprávy. Nikomu neposílej své fotografie, protože můžou být rozeslány jiným lidem. Pokud někdo po tobě chce nahé fotografie, ihned ukonči komunikaci. Přemýšlej, co na internet dáváš. Vše, co vložíš na internet, tam navždy zůstane. Pokud narazíš na obrázek nebo video, které tě šokuje, opusť webovou stránku. Svěř se někomu blízkému, pokud tě stránky uvedou do rozpaků nebo vyděsí. Nevěř každé informaci, kterou na internetu získáš. Nemusí být pravdivá. Nedomlouvej si schůzky s cizími lidmi přes internet. Pokud ale musíš takovou schůzku podniknout, vždy o tom někomu řekni. Používej silná hesla. Hesla nikomu neříkej, ani je nikam nepiš. Uzamkni si svůj počítač nebo telefon, pokud s ním dál nebudeš pracovat. Tak, už znáš základní pravidla. Dodržuj je a budeš v bezpečí.